Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým jsou čeští slavíci skupina Kabát. Hráli vás, že jo? Jo, tak to je takový tradicionálek. Já bych vás měl představit, Pepa Vojtek už tady byl, my se známe, Pepa Vojtek. Tomáš Krulich. Milan Špalek. A Radek Hurvajs Hurčík. Jeden je nemocnej, že jo? Promiň. Střevní chřipka si nevyvírá. Jo, takhle, no. Připravoval prostě. Si na ní dlouho, teda. No. Nevím, co ho postihlo o tu, ale prostě nemohl dorazit. Nemohl, no tak dobře. Pánové, nenudí vás to vyhrávat pořád? A tak to se zase tak často nestává za prvé a za druhý, tak to se nevochodí, že jo? Nevochodí, ale to jednou za rok, že jo? Jedna za rok, ta cesta tam a zpátky. To není zas tak strašný. No, ale na druhou stranu, tak ono, jak víme všichni v showbiznisu, to potěší, protože když je to od lidí, tak to tak potěší. Je pravda, že aspoň teda si myslíme pořád, že to tak funguje a že to... To se chtěl říct, to tak, si tak všichni ona... myslíme, ale nemůžeme to nikdo nějak ověřovat. To je nějak... Ale určitě je to jedna ze soutěží, který si teda my aspoň ceníme jako kapela, protože furt věříme v to, že to jsou opravdu ty hlasy, ač pak převedeny na body, teda nějaký, do toho už nikdo nevidí, ale je pravda, že nás to potěší vždycky a nemusíme být opravdu první, to je spíš o to, že ten zájem je. Hele, kdybych si měl já postavit kapelu, na co byste to tak typli? Co bych jako měl hrát? Jaký jazz? Kavárenská nějaká jako barovku, jo. No, já myslím žánrově, co byste mi tak doporučili. Kde bych se mohl chytit? Rock and roll, tak rock and roll, taky, 70, 60, děkuju, 70, taky 70, dobrý, no. No. A vy, pane kolego? Já jsem včera viděl takový pořad od kapele The Who. The Who? No. A vy jste docela dost podobný tomu kytaristovi, takže byste tam rozmacoval ty maršály, tou kytarou. No to by mě bavilo to. Mezi vývidoví, to pak to tam ještě roste. Ale to je bohužel rozdíl mezi americkým a českým showbiznesem, že český není show ani biznis. Oni si vydělají víc peněz, že oni si můžou dovolit to rozmátit po každém koncertě. Tohle... To my si to musíme pěkně uložit to je... odvést domů. To je cena za češtinu, pánové. Já si myslím, že to je cena za tu polohu. Ne polohu. No tady bychom tady mluvili anglicky, tak byste měl obrovský trh, ale o to těžší by bylo se uplatnit, že jo? To je vlastně větší ale konkurence. Ale nejsilnějším národním znakem je jazyk. Ten jsme si uchovali a teď za něj platíme, takže žádný kňučení. Za to platíte? No vy taky, no. Ne, jo, že máme ty menší platy, než mají v těch větších zemích, že jo? A o Americe ani nemluví. No. Tak ale zase tak... na druhou stranu. Já teda jsem veliký v tomhletom zastánce češtiny a jsem rád, že jsme se nikdy necpali do nějaké angličtiny. To jsem chtěl říct. A jsem rád, že nám lidi rozumějí, no. To je strašně důležitý, protože si můžou zpívat s váma. No, já nehledě na to, že neumím anglicky. A nehledě na to, že některé ty texty jsou opravdu bláboly a ty písničky jsou populární jenom díky tomu, asi ne určitě jenom kvůli tomu, že to je anglicky, ale jenom díky té melodii. No ale u vás některé ty texty jsou stěžejní, že jo? Mají motorovou. Tak přesně, ano. Jako? To byl jeden stěžejních textů. No ne, ale kolik let vy vlastně takhle hrajete dneska? My tady máme nějaký fotky dokonce, když jste byli Wofous mladší, ale kolik je to tak let od úplného začátku? 91, když jsme se dali, tak nějak no. Tak kdy? Tohle je... Já totiž nepoznám, které teďko, takže... Tohle je Boďa Coufal, ten vedle mě, Tomáš Krulich. Hej, Hurvajs vlastně tam, a nahoře je Petr Urban, takže to bude naše druhá deska. Když jsme dělali Děvky, ty to znaj. A Petr tam maloval obal. Tam samozřejmě Pivrnec, asi znáte všichni ještě z Dikobrazu. Tamhle Milan vzadu nahoře kapela. No, to je celý tým, tohle je tak 93? Dva, tři. No. 1992, 3. No a to jsem ještě kouřil. Tamhle mám cigáro. Ano. Neviděla to máma? No, taky hezká. Tady máte taky, můžete se vždycky navzájem poznávat. To, že nikdo 97. Jiný to ne... Tohle 97, ano. Tam to je napsané. A ne v zátiší s hospodskými ksichty. No. A další máme tam ještě? To asi, jo, tadyhle. Tohle u našich rodičů na střeše. Na baráku jsme se fotili. A ty děvky ty to znají právě. Ano. A to jenom...
Sokol Colors. Jo, a tohle ve Skalách. Colorado, to je třetí LPčko naše. I klip jsme k tomu měli. Dokonce. No to tenkrát bylo, že jo? To bylo. Jak je to dneska, tak klipy děláte? Jo, tohle to tohle, je to? Tohle těsně před druhým infarktem. To je maškarní, nebo co je to? No vypadá to tak, ale jsem se snažil hrát, ale to, tohle... Tohle vždycky vyberu úplně smát. Blbou fotku. Já jsem asi takový muzikant, jako by fotbalista, no. No, mě vyhodili z Teplic, já jsem říkal, že to bylo pro oba výhoda, jakože. Jo, že obě strany si tím pomohly, jo. A něco jste měl s kolenem tady, Josefe, jo? Ano, už mám dokonce i operovaný. Aha. No a pánové, jaký to mělo dopad na váš osobní život, taková kapela Kabát? Jsme si zvykli jsme si dělat jenom, co nás baví, no. No to je krásný, protože to děláme celý život takhle. Když se člověk uživí tím, co ho baví, tak vyhrál. No, no tak my bychom se neuživili jinak asi. Já byl špatný instalatér, Hurvajs byl špatný, co jsi byl vůbec, elektrikář? Ne, zámečník. Zámečník. A Tomáš byl v chemičce, si dělal nějakýho kontrolora. Než čeho to bylo, než vyhořela. Tak to bylo v údržbě, jo, v údržbě dělal. V údržbě. Samostatný technolog v údržbě. Ale neudržel to, protože ta chemička vyhořela. No a doma dobrý, pánové? Doma super, jo. Jo. Dík za upání. Jste to řekl tak rychle, že to podezřelí. Doma super! Nedostal takovej zaťatej výraz. Dostal. Doma super! To měl přikázaný od Pavlí. Zkusíš něco jiného. Ne, tak to tam někdy taky, že ta popularita, úspěch sebou nese někdy takový změny, no. Pohodě. No. No, Josefe... Já bych do toho nějak nepytlal. Já bych se vrátil na kýmery. Kolik máte dětí k dnešku? Pět. Ale už jsou, jako už je, Pepa už je dospělej, tomu bude příští rok 30. Takže... Co 30? 30 nejstaršímu synovi už bude 30. Takže... Já jsem se ptal, kolik máte dětí? Potom kůd pět. Dětí už jenom 4, on už je dospělej. Jo, tak že on už je dospělý. Ale já už ho beru jako chlapa. Jo, tak, no to je jedno, ale je to potomek teda. Vy je rozdělujete na děti a potomky, aby se jste v tom sám vyznal. Ty, co jsou potom, ty předtím ještě nevím, takže potom samozřejmě mám pět. A s kolika ženama? Ze čtyřma. Ze čtyřma ženama? Valentínky, s Jovankou mám dvě. Ádu a Bertíka. Ale tak ta se dostala dopředu. Ano. A teď jsem koukal, Jagger čeká dítě, víte to, jo? Kdo? Jagger. Který? Který Jagger? Od Stoneu? No jeho asi partnerka, on ne? No on čeká dítě. S ní. Má ho čekat se sebou, jako? No když to tak ale vyznělo, čeká dítě Jagger, tak jsem říkal to. No já nevím, kdo je... Nebo pan Kraus? Ale ne, a já nevím, kdo je on, já sleduju jeho a no, teď no nemůže čekat dítě. No čeká ona dítě, který no, on jí udělal. No, to jsem chtěl dostat, no, takhle. A víte, byl to on? Určitě to byl on. No tuto je... To víte? No tak jako já si to nemůžu ověřovat, ale... No teď jste říkal, že nevíte, no, jestli hele, je to zmažené. To se můžu utěšovat takhle, jo, ale víte kolikátý? Tak to bylo jak 7. 8. No. Jsem byl úplně doma znusenej z toho. A je mu 72. No jo, ale to jaký na prd asi ne. Proč? Tak třeba za rok ulehne. No co? Děti už ho trápit nebudou. No jo. No, ty už ho nezbuděj, když tak jako. Když... No, ale ten je hezčí, ten už bude mít z dětí jenom to hezký. To... Jako kojení. Jste koji? No ne, jakože on uvidí ne. Své dítě jenom koje. Ne, no si pohraje, pomazlí a tak, ale starosti už s nima mít nebude. To ne. To. A s tím vaším nejstarším, máte starosti? Nemám. Naštěstí ne, Pepa je úplně v pohodě a dělá to, co ho baví, tak jako my. No. Takže jsem rád, protože je fakt to... To mimo jiné, dělat to, co člověka baví, je podle mě základní štěstí, takže já furt žasnu, jak všichni furt píšou, že jsou nešťastní, že nevědí, co mají dělat. A vždycky říkám, no nejlepší by bylo dělat to, co vás baví, ale je nutný si to předtím zjistit teda. Jako... Ale my jsme na to taky přišli docela pozdě, protože jak jste si všim, tak každý máme jiný povolání, že on nikdo neštudoval konzervatoř, protože v té době v 15 letech, v roce 80, prostě, když jsem měl se rozhodnout, tak samozřejmě to nebylo asi tak úplně jasný, že půjdu dělat hudbu. Takže já jsem opravář telefonů, teda takových těch prehistorických. Já jsem chtěl říct těch bývalých. Ano, to už dneska nemá s telefonem nic společného. Ale ta hudba nás prostě tak... No ale chtěli jste hrát, že jo? Chtěli jste mít kapelu. Tak. No a ono se z toho koníčka stalo teda povolání, což je štěstí, každému se to nepovede, ale nejdřív se musí
hledat to, co člověka baví, ne? No, tak my jsme naštěstí na to přišli ještě záhy docela. No. Ve 20 letech, tak to ještě furt je, člověk má čas to někam vést, že jo? Bude turné příští rok zase, že jo? Na podzim. My jsme si řekli, že bychom měli vyrazit zase, takže jo. No. Takže říjen, listopad se podíváme po česky, zavítáme do měst, kde jsme třeba nikdy nehráli, protože díky tomu, že jsme se rozhodli, že pojedeme sportovní haly, zimní stadiony teda, takže hrajeme třeba takový Ústí nad Labem, kde jsme hráli venku, nebo Chomutov, kde jsme nebyli z Znojmu, mají zimní stadion. A na Slovensko taky? Na Slovensko dáme, to je zvláštní, že to Slovensko nějak furt nejsme schopni jako pokryt tak, jak by možná i slovenští fanoušci chtěli. Jo. A tam prostě, nevím, jestli tam není možno nějaká dobrá produkční firma nebo nějaká prostě sponzorská společnost. Protože vždycky Košice teda, to je takový centrum, kde nás mají hodně rádi, takže tam hrajeme, ta Steel Arena je výborná. A Bratislava. A Bratislava. Hmm. Jo, ale že do těch menších měst se tak nedostanete zatím. No tak bohužel, ale to se nám za těch 25 let nikdy moc nepovedlo. Ne? Nevím, proč nevím. No a pánové, když jedete takovýhle turné, jako bude to na podzim, to je, já nevím, 10-15 koncertů? 19. 19. Tak jak je to se silama? To uvidíme. Co? To uvidíme. No ne, to je docela nápor. No, ono to, ten koncert není každý den, to by se nedalo vydržet. Já vím, ale stejně ta a dva dny nebo a tři dny, každý jakoby koncert, volno, koncert, volno, já koncert. Vím, to... A jeden se překlenuje, aby se to vždycky dorovnalo. Tak. No, ale ono jsou to 2 hodiny teda. Asi pravděpodobně budeme hrát 2 hodiny. A teď jsme hráli hodinu v létě a já byl po té hodině fakt jako, kdybych běžel maraton. Takže nevím tu 2 hodinu, co tam budu dělat na tom pódiu. A... Tak počítám se, zhroutím. Měl by tam být v portále někdo a kyslík. No, určitě tam bude něco takového. Já jsem to říkal, protože potřebujeme větráky, nebo já teda, Josef je zvyklý, ale já potřebuji určitě větrák, kyslík, nějaký podpůrný prostředky před a po. Nesmí je prohodit, aby si nevzal ty po předem. Jo. Jo, že by se stlumil před koncertem. No. Ty nahazovací až po. Já jsem v pohodě, já s tím nemám problém. Ne? Oni už jsou dětkové. On už jim je 50. Jo, to je pravda, on celý koncert sedí vlastně. Ale máte to nějak rozlišený, který nástroj je vlastně největší dřina? Basa. Moje. Tak já žádný nástroj, já zavřu hubu, mám zbalenou, já vím, no, no. Se říká. Takže mě nikdo nebere, jako že mám nějaký hudební nástroj. A on je klíčový. Já tam lezu pod krech. Musím to odkecat ještě mezi tím, že jo, takže já tu hubu fakt ty 2 hodiny nezavřu. A řeknu, to byl dneska makačka, kde mám tu basu, je. A já tam lezu, hele, kluci, počkejte na mě. Ne, no, no, ne, dám si srandu. Ale tak každý má svý, že jo, každý ten... Já bych vám o tom vždycky diskuze a bubeník, že je vymlácenej, říkáte to taky? Je, no. Je, to má očinelů. No. Ono co udělá na činelů. Učinel všichni, protože jsme u něj no. Blízko. Aha. Očinelů to má. Já myslím očinělů. No. Očinelů má očinělů a po... Ne, tak už jsme si na sebe zvykli prostě. No tak ono je někdy obdivuhodný i to jenom spolu vydržet, ne? To je pravda, ale jak jste sám říkal, a my teda to říkáme taky, že jsme opravdu děláme to, co nás baví, za prvé. Za druhý se nevidíme každý den, ano. Protože opravdu ten život nás rozfoukal po té republice. Takže na práci. Takže se vždycky sejdeme, jenom když je to opravdu, se blíží něco, buď turné nebo koncert. Takže se na sebe naopak těšíme, a, nebo když jsou nějaký oslavy, nebo takhle, jak se sejdeme, ale pak si žijeme každý svůj život a to je možná záruka toho, jak spolu vydržet. Je, yeah, my vám přejeme, aby vám to vydrželo co nejdýl. Kaba! Počkejte, já vám dám tohle. Tohle si dámte. Josefa, vy tady ještě zůstaneme. My jsme pro nedostatek místa museli část kapely Kabát propustit, ale myslím si, že oni se s tím nějak srovnají.